Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřeva a my vás vítáme u další epizody Ale v Security Castu. A začneme tentokrát na úrovni mezinárodní, konkrétně ve Velké Británii, kde jejich Národní bezpečnostní centrum, National Cyber Security Center, označilo jednu z Advanced Persistent Threat skupin, APT skupin, které mají údajnou vazbu na Rusko ze špionáže. Konkrétně říkají, že APT29, skupinka známá také jako The Duke's nebo CozyBear, stojí za několika útoky na různé výzkumné instituce ve Velké Británii, v Kanadě a v USA, které se věnují výzkumu spojenému s vakcínou pro COVID-19. Vazby téhleté skupinky na ruské spravodajské služby jsou dle spravodajských služeb jak Velké Británie, tak USA víceméně jasné. Rusko nicméně jakékoliv nařčení z útoků na výzkumné instituce spojené s vývojem léku nebo vakcín pro COVID-19 odmítá. Jedná se bez pochyby o velice zajímavou aféru a uvidíme, jak se bude dál vyvíjet. Nejednalo se o jedinou aféru nebo jedinou kauzu týkající se masivního kybernetického útoku s potenciálním dopadem až na úroveň států, který v minulém týdnu byl vyctandl. Je to tak a dokonce to média popisovala jako největší koordinovaný hack Twitter účtu v historii. To byla středeční událost, kdy bylo narušeno přibližně 130 vybraných Twitter účtů známých osobností a velkých korporací. Co se tedy přesně stalo? Elon Musk, Bill Gates, Apple, Kanye West, Jeff Bezos, Joe Biden, Barack Obama, Floyd Mayweather, Kim Kardashian a spoustu, spoustu dalších. Twitter účtů mělo v ten den jedno společné. A to, že všichni totiž postli tweet, který i když se v určitých detailech lišil, tak měl stejný cíl a, účel. a to oklamat miliony followerů těchto twitterových účtů k poslání určitého obnosu bitcoinu s příslibem, že se jim vrátí dvojnásobek či trojnásobek té zaslané částky. Všechny tweety obsahovaly stejnou bitcoin adresu, na kterou cca za 3 hodiny přišlo přes 300 transakcí, což je přes 100 tisíc dolarů. Jak na to reagoval Twitter? Twitter na to reagoval nejdříve tak, že začal hromadně ty tweety mazat a uzamykat. Některé narušené účty. Útočníkům se ale podařilo přístup k některým účtům udržet, například k účtu Ilona Maska a tweety, které Twitter mazal, následně retweetovali nebo uploadovali znovu. Další akce Twitteru byla taková, že zamezil na několik hodin postování většině ověřeným účtům. To jsou ty účty s modrou fivekou. To ale způsobilo některým účtům nepříjemnosti. Například National Weather Service v USA kvůli tomu bloku nemohla informovat o právě probíhajícím tornádu v Illinois. Twitter následně přistoupil ještě k tomu, že zablokoval postování veškerých tweetů, které obsahovaly Bitcoin adresy. No a jak se tedy útočníkům podařilo získat přístup ke všem těm účtům najednou? Podle oficiální informace Twitteru se jednalo o sofistikovaný, koordinovaný socioinženýrský útok. S největší pravděpodobností se útočníkům podařilo získat přístup k administračnímu panelu Twitteru, což je sekce Twitteru, která je přístupná jen malému okruhu zaměstnanců Twitteru a slouží především k troubleshootingu. No a přes tento administrační systém byli útočníci schopni resetovat e-mail přiřazený k jakémukoliv účtu a dokonce i vypnout dvoufaktorovou autentizaci. Twitter momentálně interně vyšetřuje, zda některý ze zaměstnanců nebyl dokonce komplicem tohoto útoku. Což je nutné dodat je, že uživatele ujistil, že útočníci neměli přístup k heslům uživatelům. To znamená, že ani nenabádá k tomu, aby svá hesla měnili. Spekuluje se ale o tom, že by mohli mít přístup k private messages nebo DMs, což je určitě pro osobnosti typu Ilona Maska značně nepříjemné. Otázkou zůstává, jaké soukromé informace informace si tyto účty mezi sebou sdělují přes Twitter DMs. Identita hackerů nebo útočníků, kteří stojí za tímto skemem, je zatím neznámá a částka, kterou si tímto vydělali, se pohybuje okolo 110 tisíců dolarů. Co my všichni můžeme udělat pro to, aby jsme se ochránili před těmito typy útoků? No, jak my v Česku rádi říkáme, asi používat celský rozum a nevěřit úplně všemu, co na sociálních sítích čteme. A nejen na sociálních sítích, ale na internetu celkově, i když to třeba přichází od na první pohled věrohodných zdrojů typu celebrit nebo velkých korporací. Já to drobně doplním, protože Kevin Mitnick, známý hacker, pod dojmem celé téhleté tweetové kampaně, kdy slavné osobnosti tweetovali, nebo vypadalo to, že tweetovali, pošlete mi bitcoiny, já vám zpátky pošlu Dvakrát tolik, tak tweetnul pod svým účtem, kdo mi v příštích třech hodinách pošle zírodej, zranitelnost dostane dvě Zero day zranitelnosti naspět. Samozřejmě jednalo se spíš o humorný komentář k celé té aféře a k tomu, jak mnoho lidí může naletět na něco takhle jednoduchého. Každopádně rozhodně ze strany Mytnika poměrně vtipný krok. Co bylo o poznání méně vtipné a bude to mít zcela jistě ještě dlouho dopady, byly nově publikované kritické zranitelnosti. Pokud sledujete Security Cast pravidelně, nebo pokud vnímáte dění okolo informační bezpečnosti na poměrně detailní technické úrovni, asi víte, že v červenci jsme tu měli už poměrně velké množství kritických zranitelností, které byly publikované a v mnoha případech záplatované. Konkrétně jsme tu měli zranitelnosti pro produkty F5, Citrix, Palo Alto. V tom posledním týdnu se k nim přidalo také Cisco, společnost SAP nebo Microsoft. Microsoft v rámci svého tradičního Patch Tuesday záplatoval celkem 123 zranitelností, z nichž 17 bylo klasifikovaných jako kritické. A jedna z těchto zranitelností, CVE 2020-1350, byla klasifikovaná na hodnotící stupnici CVSS jako score 10, čili ta nejvyšší, nejvíc závažná zranitelnost, k níž vůbec může dojít. Jedná se z kontextu asi, chápete, o takzvaný remote code execution, čili zranitelnost, která hypoteticky umožňuje neautentizovanému vzdálenému útočníkovi velmi jednoduchým způsobem dosáhnout spuštění libovolného kódu na cílovém stroji. Čeho se tahle zranitelnost týká? Je to zranitelnost, která je přítomná v serverových produktech společnosti Microsoft je tam posledních 17 let, čili od verze serveru 2003 a jmenuje se, nebo výzkumníci ji nazvali Sigret. Jedná se o zranitelnost v DNS serveru v Microsoftových serverových produktech a je založená na zpracování veliké přes 65 000 bajtů odpovědi na DNS dotaz. Asi chápete, že v momentě, kdy se jedná o zranitelnost, která je zneužitelná, tím, že pošleme specificky formátovanou odpověď na DNS dotaz, napřed musí útočník přinutit DNS server, aby onen dotaz inicioval. Je to možné udělat například pomocí phishingového linku, kdy pošle útočník nějaké své oběti phishingový mail. Následně, když oběť klikne na odkaz v tom mailu, dojde k dotazu na její DNS server, který se následně může doptávat na odpověď útočníkova serveru. V momentě, kdyby útočník byl schopný tímhle tím řetězcem událostí dosáhnout k tomu, že se jeho serveru bude dotazovat interní DNS server jeho oběti, jediné, co stačí, je, aby přinutil ten server poslat odpověď na TCP místo UDP, protože ta odpověď musí být opravdu veliká, což by UDP pakety neumožňovaly, a následně pošle specificky formátovanou. Odpověď, která způsobí na straně serveru spuštění libovolného kódu, determinovaného útočníkem. Ta zranitelnost není úplně triviálně exploitovatelná nebo zneužitelná, ale rozhodně se nejedná o nic, co by bylo úplně přehnaně komplexní to je taky důvod, proč v podstatě okamžitě po publikování informací o existenci téhle zranitelnosti se na Twitteru začaly objevovat informace o veřejně dostupných exploitech. Naštěstí minimálně v prvním dni se jednalo o vtipy, kdy výzkumníci z bezpečnostní komunity publikovali zcela záměrně, nebudu říkat kompromitované, ale nefunkční nefunkční exploity, které většinou vedly na Rick Roll, na YouTube video s Rickem Estlim, nebo tisknuli text jeho písně Never Gonna Give You Up. Čili v první chvíli ty exploity rozhodně nebyly použitelné, nejednalo se o reálné exploity, spíše o vtip ze strany bezpečnostních výzkumníků a ukázku toho, že i na straně ScriptKiddy a na straně jiných bezpečnostních výzkumníků je často zvykem stahovat exploit kódy z internetu a spouštět je bez jakékoliv kontroly, aniž by si ověřili, co ten exploit kód vlastně dělá. Ke konci týdne se situace trošičku změnila, objevil se nám první reálný exploit a pokud je mi známo, jedná se o jediný, který je doteď dostupný. Není to kód pro remote code execution, ale jedná se o POC kód, který umožňuje v některých případech způsobit nedostupnost toho cílového serveru. Jinými slovy, způsobit na něm takzvaný DOS stav. Tolik prozatím ke zranitelnosti SIGRET. Uvidíme, co nás v kontextu s ní bude čekat do budoucna. Naštěstí většina organizací, které používají DNS servery postavené na Windows, nemá tyhle DNS servery otevřené do internetu. Pokud byste patřili mezi organizace, které do internetu takový server otevřený mají, nebo ho používáte interně, což dneska dělá každá organizace, která používá Windowsové servery v podstatě a má postavenou Active Directory. Doporučení: aplikujte ty peče, které jsou k dispozici, pokud možno okamžitě. V případě, že byste nemohli z nějakého důvodu ten relevantní peč instalovat, existuje možnost implementovat takový jednoduchý workaround, který je založený na omezení velikosti DNS odpovědi nebo DNS zprávy, kterou ten server podporuje a to by na základě analýzy publikované checkpointem mělo umožnit zneužití té zranitelnosti také zabránit. Takže ještě jednou máte-li možnost, záplatujte, nemáte-li možnost, aplikujte alespoň tenhle ten workaround. To poslední, čím se s vámi dnes rozloučíme, je kratičká informace pro ty techničtě orientované mezi vámi. Konkrétně Informace pro ty, kteří se občas věnují analýze potenciálního škodlivého kódu. V rámci Sans Differ Summitu, který proběhl minulý týden, totiž kolegové ze společnosti FireEye publikovali nový nástroj určený pro zjednodušení některých operací, které z pravidla musíme dělat při analýze potenciálního škodlivého kódu. Ten nástroj se jmenuje KAPA a je víceméně analogický ke SNORTu. To, co SNORT dělá na úrovni sítě, nebo to, co Jara dělá s řetězci nebo bajty na úrovni souborů, Dokáže kapa dělat se spustitelným kódem s binárkami, čili dokáže vyhledávat v těch binárkách určité vzorce podle pravidel, které jsou kapě dané a identifikovat na základě toho zajímavé chování. Konkrétně kapa v momentě, kdy ji předhodíme nějaký skompilovaný binární soubor, nám dokáže říct, jestli se v rámci té binárky pokouší kód o spuštění nějakých kryptoapy a podobných věcí a na základě toho, k jakým API přistupuje, jaká volání v tom kódu jsou, nám dokáže mapovat ten kód, relevantní kód, na některé techniky útoků z frameworku Etek. Rozhodně se nejedná o nic, co by bylo použitelné pro L1 -čkové analytiky v sokách, ale pro L2, potažmo L3 v soku, nebo pro analytiky z bezpečnostních týmů CIRT, kteří se věnují analýze škodlivého kódu, je to rozhodně hodnotný nástroj. Dokáže nám silně zjednodušit práci a je k dispozici zcela zdarma jako open source, jak v podobě patních skriptů, tak v podobě zkompilovaných binárních souborů. Tolik pro dnešek od nás, dámy a pánové. Pokud se vám naše Security Casty líbí, prosíme, sdílejte je, lajkujte je a příště se s vámi budeme těšit na viděnou a naslyšenou. Rozhodně nám dejte i follow na Twitteru, ale v Security a příští týden naslyšenou.